Drew Barrymore a Ben Stiller v komedii Dannyho DeVita. Konečně se jejich sen splnil a život nabral na obrátkách. Bohužel, nečekali, že jejich štěstí vydrží jen tak krátce. Nenápadná stará dáma a veselá sousedka je dovede až na hranici zoufalství. Vražedné myšlenky a zoufalé úmysly v komedii Baba na zabití. Na kanálu Filmbox.